Ahoj, vítám vás u dalšího videa z Pána Hradu. Tentokrát se podíváme, co to tady mám napravo. Je to Chrome extension pro Pána Hradu. Stáhnete to tady na GitHubu, napíšete GitHub Pána Hradu. A najde vám to tady ten odkaz, když tak bude v popisku videa. Když už budete v tom popisku videa, tak bych byl rád, kdybyste dali like a odběr. A případně video sdíleli. Takže jak to vlastně funguje, jak to stáhneme a nainstalujeme? Tak kód, download zip rozbalíme pomocí WinRaru nebo 7-zipu. Dáme to na plochu. Tak, máme to na ploše, ano. Teďko půjdeme do Chrome Extensions. Takhle. A tady zapneme developer mode tady napravo. A pak se objeví tady lištička, kde bude load unpacked. Tak na to klikneme. A dáme tam tady pan master. Select. Tak a teďko půjdeme normálně do hry. Tak dáme Chrome Extensions, dáme Load Unpacked a klikneme na Preview. Ne, tak proč to přestalo fungovat? Tak znova, takhle. Jsem to rozbil, teď mi to ještě fungovalo. Removenu. Znova Chrome Extensions. Load Unpacked. Tak, select. Tak, už to funguje. Load Unpacked. Select. A tady select folder. Nebo vybrat složku. Tak a teďko, co to vlastně umí? Ukazuje vám to. Dokáže to spočítat budovy. Výrobní, ale počítá je to občas špatně. Podívám třeba tady. Tak tady je to počítá 6 12. A tady to počítá dobře, to je divný. To je divný. Když jsem to měl u sebe na hradu, tak mi to počítalo ty budovy špatně. Výrobní. No také to umí spočítat skladiště. Jak vidíte, tak tady se nachází pod 90 000 skladišť. 3, 6, 9. 3, 6, 9. Jo, tady je desáté. No, už to vychází. Ne? Takže 10x 9 je 90 000. Pak jedna z nejdůležitějších věcí, umí to spočítat, kolik je surovin na mapě. Jak vidíte, tak takhle byste se museli počítat pomalu se sídlem. A takhle prostě jenom vidíte, kolik ho tam máte. Což je dozajista úžasné. Také to vidí tady jednotky, všechny, na mapě. Tady máte orb, když na to dáte myš, tak uvidíte i jméno a klan a můžete na ně kliknout odsud. A rovnou vám je to otevře, nemusíte klikat na i. Tak, jak vidíte, tak mi od minulého dílu zemřel můj arcidiábel kvůli skřetímu hradu. Dále to umí tady sklizeň polí. Pak tady máte boje. No, kdybych tady...
kdybych tady zaútočil, tak to vidí boj tady. Což je do zajista velmi důležitá věc. A tady máte správce, který vám ukáže, kdy budete mít kolik surovin. Jelikož nemám žádný přírůstek železa, protože jsem vypálený tady, tak mi to neukazuje nic. Ale jinak by tam bylo číslo, v kolik budu mít 8000 a v kolik 10. Orientuje se to podle plný skladišť. Kdybych měl nějaké skladiště, tak by to ukazovalo do maxima toho a správný čas. Pak je tady pošta, tady, kterou prakticky je zbytečné používat, tady je fórum, když jako nemusíte mít otevřený tab navíc, jde tím i scrollovat normálně, tady můžete i měnit jméno samozřejmě, jenom teda barvičky tady nejsou. To musíte psát ručně, když tak. Třeba. To nechám být. A pak tady máte popis, co to je vlastně. Tento správce je rozšíření pro Google Chrome a slouží pouze jako neoficiální uživatelská podpora ke hře. Bylo vytvořeno na začátku roku 2018 Markem. Ten tady je jeho stránka nejspíš. Marek Černý, asi nějaký fanoušek hry. Projekt sídlí a je ke stažení na github.com. Nastavení, uložená data byla vymazána, smaž uložená data, to nevím co je. Dvojklikem na odkaz menu se celá sekce načte znovu. Dvojklikem na bojící dvojici v sekci boje se souboj trvale připne. Jo, tady máte, jak se ovládá. Takže kdybych tady nabral jídlo z země, tak se to neupdateuje hned, ale zmáčknu dvojklik a updateuje se to, jak vidíte. Jo. Pro skrytí oponentů v přehledech. Přehled. Tak takhle, jasně. Kliknete na hodnost takhle dvakrát, ono vám to ukáže nepřátelské jednotky. Což je taky velice dobré. A máte tady i odkaz na veteránu na pověd. Vzhledem k tomu, že je to open source, tak to můžete měnit, jak se vám zachce. To já neumím, ale můžete si tady změnit barvičky třeba. Nebo barvu. To je asi pro zkušenější lidi. Můžete tam určitě něco odstranit, protože třeba takový tady to se buguje, předvedu na serveru 5 u hrdiny. Jak vidíte, tak když to mám zapnuté, tu extension, tak nejde použít tornádo, protože to tady neukazuje. Ukazuje to tady místo něj čísla, takže to musím vypnout. Ven click extension. A pak už jde použít tornádo. Takže kdyby nějaký fanoušek to chtěl opravit, tak by to bylo úžasné. A teď mi došlo, že vám to vlastně nebude fungovat. Musíte to stáhnout. Stáhnout. Rozbalit na plochu například. Půjdete sem. A tady musíte změnit na HTTPS. To je nový protokol, nějaký bezpečnostní nebo tak něco. Přidáte tady S
A tady také S. Jo, je to jednoduché. S. S. Tak, a to je pro toto video všechno. Já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videa z Pána Hradu. Zatím.